Poslední díl hraní úrovní bude VAT o velikosti 900 kB, zvaný Edice, a ten se skládá ze 13 úrovní. 11 z nich je od mého bývalého spolužáka Petra ze školy a dvě poslední jsou znovu vytvořené, jedny z mých úplně nejstarších úrovní, které jsem jakoby vytvořil podle paměti. Tak, tohle je první úroveň. No totiž většinu úrovní... Já jsem idiot. Dávajte si bacha na barely. Jo, totiž většinu úrovní tady Petr jakoby mi dodal nedokončený. Tak, tadyhle vidím tady na uchodbu, že si ji pamatuju, ale vy vidíte, že je neoznačená, což je docela problém. Jo, a Petr mi ty úrovně jakoby dělal většinou nedokončené, takže většinou tam byly třeba výšky stropů, ale nebyly tam třeba textury, jo, ani objekty, takže jsem je tam jakoby dodělával já. Takže v podstatě jakoby autor je sice Petr, a tady na chodbě označená, vidíte, že u ní ta lampička. Jo, takže Petr mi dodal úrovně a já jsem je dotexturoval. Tady vidíte, že tady jsou dveře, jo, které, jak vidíte, se otevírají dost dlouho, protože jsem je umístil pod úroveň podlahy, ale jak vidíte, tak díru nenechávají a pak už se zavírají na úroveň podlahy. Tak, tamhle nás potřebuje Kakodémon. Tak, tadyhle je jeho falešný teleport, který spustí. Který spustí plošinu. Jako dveře odhalí. No, zase bych to neříkal. Jakoby tady vidíte, že nadrbu je nějaká římsa, byť není moc dobře vidět, jo, díky té tmě. Ale textury jsou relativně docela hezky, tady dokonce mám i jakoby hezký oddělovač, jak vidíte, jo, prostorově, jakoby, že vystupuje jakoby do místnosti. Ale docela hezký efekt, to jsou impulé vlastně na červeném pozadí, kde mají vlastně jakoby sektor před nima má větší světlo, jo, vidíte, že jo, je tam trošku vidět zase ta podlaha. Jinak se impové jsou jakoby ve tmě, vlastně jako odbytek místnosti. Tak. Tady je modrá karta, jasně, takže to nás tam nepustí, máme červenou. Takže můžeme jít na start zpátky. Pojďme se barelů. Tady bude asi jen modrá karta. Spektra. No, jako, dveře bych asi už nechal otevřený, protože asi člověk potom musí zavírat. Tady vidíte, že nemám moc dobře zrovna texturu toho rámu, takže to na druhé straně vypadá jako by ze starové převrácení. Tak, máme hodou kartu, dáme tady jako poděs. Démon. Tak. Já teďka stojím před dvěma, jestli ho mám sestřelit a pýtat munice, anebo munici utíct. A vždycky by měla stačit ta munice. Jo. Tak. A teďka se ptáte asi jak dál. Tady vidíte na mapě, jo, že tady něco je. Ovšem, opět měl by to být trošku označený a to je vlastně, je to teleport, jo, který se nechává tady zpouštět plošinu. Tak, jo, vidíte, jo, to bylo vidět. Tak, teď jsme venku. Jo, tady vidíte, že jsem se snažil udělat takový šikmý strop, což by ve starém domově se muselo řešit takové více sektorama. Mezi to jsem jakoby dal texturu mříže, jak vidíte, že dům se ji tady snaží vykreslovat takový i přes podlahu, protože ji nemí oříznout. Tak, jo, vlastně můžeme jít tím pádem jakoby pryč. Tak. No vidá, máme 100%. A můžeme do vaší úrovně. Dvojka. Tady jo, máme trošku hezkou práci se světlem. Jo, vidíte, že je tady jakoby víc trouhelníků. Tak teďka vidíme, co vlastně úroveň. Jak tu už vašeho není. Vidíte, že tady je trochu ploché, jo. Tady je ta celá část. Aspoň tady se trošku jakoby mění textura. Tady je zajímavá věc, jak nám tady jakoby levitují lékárničky, jo. Myslel jsem, že tam je třeba nějaká špatná reference sektoru, ale
koukal jsem se, vypadá to dobře, takže tam možná nějaká chybička, o které nevím, jo, že vlastně to způsobuje, že jakoby věci v určité části mapy se, jo, vidíte, jo, drží jakoby ve výšce tohohle sektoru, ale ve skutečnosti jakoby tam ten sektor ani dělený není, jo, takže to máme nějakou zemovou chybičku. A žere to životy, jasný. No. Tak se uprte, pánové. A dámy. To si zmi děláte srandu. Bože, já jsem tupec, jsem to zapomněl ukládat. Hm? Jsem si jich ani nevšiml, těch imků tam, co se tam byly. Jak vidíte, musíte dát bacha, že oni vás zpátky zmeci jakoby nepustí zpátky. Kdyby se tady po nás střílí. Im, seržant, to má taky, mají taky teda mužku jak hovada. No, ještě tam kam zmeci, jak jsme stali, to vypadá jak na bojišti. Já, tady máme všechno. Tak. Nějaký sektor, zase nemám takovou mapu. Jo, tady vidíte, jo, prostě klasická loustná čára, která má horní úkol ten vrstu, takže se klesí od zhora, takže dole čas chybí. To jsem měl jakoby označený tajemství. A tady mě překvapil Kakoremon tím, že zničil barely. Naštěstí tu máme lékárníček ještě relativně dost. A vidíte, že je lepší mít úrovně hodně monster, který aktivujete zvukem. A oni se pak po té úrovni jako různě potlujou, jo. A ta úroveň potom jakoby nevypadá tak živá, že, to prostě není, že by tam prostě stáli prostě jako tupci a čekali prostě až vyplašíte. A tam má puška, tak je trochu baron, trochu dál vodní, aby nás tady nebyl skoro mrtvej. Asi bych musel se lékárničku. No, vidíte, že dokonce z určitýho dokonce zmizeli. No, vidíte, že dokonce i zmizeli z určitýho sektoru. Za to nejspíš zase může jakoby špatně poskladaná jakoby mapa pod názvem Reject, která vlastně určuje jakoby co není vidět, myslím. Nebo možná block map, ať nějaký sám Reject je možná něco jiného. Tak já myslím. Jasný. No, tady opět je to aspoň docela hezky udělané těma kovovýma plátama. Tak proběhneme. Tak, půjdeme dál. No. Nepřeháněl bych to zase tolik s těma zbraněma. Říkám, že tady je takový relativní klid. Impové. No, tady by to chtělo, jo, použít X-ovej offset. Být jako to, může to být takový zjemový efekt, ale myslím si, že jsem ho takhle neplánoval. Bylo by to vlastně nastavení textury, jo, jak rotuje, vidíte, že to není zrovna moc jakoby přesnej jakoby kruh, tady dokonce je to trochu zlámaný. Vidíte, to nahoře to vypadá docela zajímavě. Tak, co dál? Démon, jasný. Na nás jsou impové, koukám. Já, teď jsem si nehýdal záda, což je dost nebezpečný. Takže ono, nepřátelé tady docela málo. Účel těch jakoby chodem, kde nic není, mi trochu není jasný, ale budíš. Tohle bude možná asi východ, tak já jsem řekl, jestli tady není tajemství, opět jo, vidím, jo, že tady je důkozí stěna. Já jsem si vzpomněl na úroveň, kde jsem dostal na frak od Abyse. A pak to vede.
No, nikam zvláštní. No, a nic, no, tak půjdeme. Jo, úroveň, aby se, kde jsem dostával na prach. A tam byla taková, když si vzpomínáte, taková pastička, která mě jako dost jakoby překvapila, že mě to prostě hodilo pod drtíž, tak jsem teďka tomu trochu nedůvěřivý. Tohle takový bludiště, jo, který jsem vytvořil s pomocí půlhledních stěn, které jsou vlastně takový oboustranný, někdy nemají nastavené, někdy nejsou průchozí, někdy jsou, a mají textury jenom z jedné strany, takže jakoby vy někam jdete, myslíte si, že jste u zdi a přitom se vám trochu kota zjistit, jakoby ztratit, že je to takový budiště na Petříně, no. A jestli ho musím dávat bacha, protože tady je a je hromada monster, co, tak už to jsou tady narvaný i kostry, jo. Je to taková takový budiště před spaným monstrama, byť jakoby jednoduchý, je to úroveň prostě čistě jenom ve stylu Wolfensteina, jo. Vidíte prostě, jo, to je tajná místnost, jakoby. Jo, tady opět tajná místnost. Nejspíš ty barely asi byly tady všude, že to tady vybouchlo, nebo nevím, proč tam... A je. Takhle nejlepíš. No, musím říct, že ta zbraň přišla teďka zrovna k duhu, protože proti těm monstrám se hodí. A i kdyby to bylo klípání ulice, by teda teďka je trefuju, tak trefuju jako Yoda, takže stejně jsou na dva zásahy. Jo, vidíte, že se nám sem slejzají monstra z celého okolí. Tady vidíte, jo, prostě, že tady, jo, jsou další prostě chodby. Ještě ta hudba teda do toho. Jo, vidíte, jsem blbec, měl jsem se uhnout. Tohle je pán nějakého démona. No, musím říct, že tahle úroveň teda mi vyvolává docela strach. A moh sice nepotřebuju životy, ale vemu si ho. Tohle vypadá už na slepou chodbu. Jo, vidíte, že jo, je jakoby s vizami sestaven to, že tady průchozí stěna, jo, která vidíte, že je větem z jedné strany. Takže je takový zajímavý ty budiště, no. Naštěstí se netrefil. A jsem viděl, že slyším prasata nikde. Kde papas tam ještě bude? No, mám plně strach to tady úroveň zkoumat dál. Jo, taková primitivní úroveň a člověku to vyvolává různé pocity strachu. Netypicky velká místnost. Slepá chodba. Vynění trošku. Tak jdeme dál. Aha, tam něco bylo. Opět to není vidět. Jo, tohoto jsem chtěl vytvořit takový sklo, že je to vlastně jenom hromada prostě úzkých prostě jakoby prázdných jakoby sektorů. To vlastně nejsou sektory, jo, protože to, jo, je to prostě jenom prostě švercová čára jakoby uvnitř sektoru. Takže já jakoby mi říš, protože tam není potřeba, aby tam byl sektor, když tam vlastně není změna výšky a tak dále. Jo, tady jsem udělal to samý a ještě jsem udělal to tenčí. Protože z dálky to pak může vypadat jako průhledná stěna, takže kdybyste chtěli měli okno ve starým důmoji, tak to můžete jakoby použít na větší ploše a ono je přesto vidět a funguje to trochu jako průhledný, pokud nebudete úplně zblízka. Ale tady to je jakoby jenom takový samoučelný a jo, ničemu to není. Tady vidíte, jo, že tady jo, je místnost, jo, je sektor a vlastně se na to tady různě přesouvá přes průhledné textury. A slyšíme kostru.
už ji dokonce i vidíme. Tady asi čára, která blokuje monstra, aby nemohla chodit sem a tam. Pak má navaděný střely. Občas. No, říkám, že je už byla docela načnutá. To by většinou neměla být, že to je tak málo střel z pušky. Pojím se, aby tady nebylo ještě něco jiného. Jak vidíte, máte jenom tu samou hru a prostě podle toho, jak na projekte to úroveň, tak můžete vytvářet buď to akční úrovně, kde člověka drtí adrenalin, nebo vytvoříte úrovně, kde se bojí. Jo. Tady se vidíte, že je i jiný světlo, se to nebliká, ale je to vlastně jenom takhle jo, průchozí stěna. Je to taky taková jakoby zajímavý efekt, když do toho vlezete. Tady už nic není. Takže to vypadá, že to asi bude všechno. Takže já se vrátím sem. Půjdeme s nějak... Aha, taky nic. Budiště. Tady půjdeme. Tady ještě něco se ozývá. Ne. Jsem si pomohl. Sakra. Jasně. Tohle je docela problém, když přes ty stěny nevidíte, no. A je fakt, že jsem sem chodit nemusel, no. Moje blbost. A to tam hero je. No, asi to byl démon. Karnička, ta se za hodí. Dokonce dvě. Ale dokonce to dávkování je docela i příhodný, těch bonusů a zbraní. Jo, vidíte, že zbraní máme tak akorát. A tady je východ. Uf! Rychle pryč, odsaď. Našli jsme všechno. Můžeme jít dál. Tak. Další úroveň. Impové koukám. Máme hodně tajemství. Genetická výměna informací, co? Impové teda spolu bojovat nemůžu. Standardně mají výjimku. I když, jakoby, když mezi ně odpálíte barel a on nezabije, tak oni začnou spolu bojovat, protože jakoby imp bude zraněný od toho barelu a ten přestane existovat, takže se ten barel cíl přesune na toho druhého impa a pak se začnou hezky škrábat po tvoji. Tak tady máme tajemství, jo, dáme si mapu, vidíme, že se můžeme dostat, takže tamhle to jsou průchozí stěny, očividně. Jo, tady to je taky něco hezky označený, průchozí stěna. A že si vezmeme životy, jo, tady vidíte, jo, jak jsem mluvil o tom, že pokud použijete engine, který simuluje stíny od slunce, tak tyhle ty stíny byste dělat neměli, jo, ten stín je vlastně jako dělaný uměle, ale pokud byste použili ten engine, tak ho tam nedávejte, on ho vypočítá sám tím, že vlastně si nastavíte, kolik je hodin a on pro toho umístí slunce na oblohu, vlastně s tím vypočítá správně, což není můj, tady je můj případ, tak to nemáme. A vojáci trošku na sklidnění hermu, nějaký démon, přečme milicej. Jo, tam to nejde, ale reagujete na střelbu, motorovka, jo, tady je prostě jen takový schody, jak vidíte, nemusí být schody jako takový nutně, může být i dlouhý, tak. Aspoň si doplňuje brnění. Jo, tady vidíte, že je jakoby tajná chodba, tím, že totiž tady je textura, jo, i normální, myslím, no teďka nejsem jistý, a je další než ten sektor, že, jo,
jo, je vlastně to průhledná stěna. Jo. Nevím, jestli to bylo dané nějakým ukotvením nebo čím, ale prostě vidíte, že Rubín vykresluje až do podlahy, což by hypoteticky neměl. Jo, a tady je druhý for, jo, že jo, jsem dal spodní texturu pod dveře, jo. Takže jo, takže jako by to vypadá, jo, a textura jinak je ukotvená, takže jako by se nehybe, že to vypadá, že vyjíždí dveře ze spoda, a ve skutečnosti jako by vyjíždí jenom spodní textura. A hodní textura se jako by nehybe, protože ta je ukotvená, jo, takže to vlastně takový zajímavý efekt. Bohužel ty dveře v momentě vlastně, když jsou vidět, tak jsou vidět i jako by na té podlaze, jo, teprve potom zmizí, což je trošičku jako by nepřesnost vykresování Duma. Tak, tadyhle je něco zajímavého. Mám modrý klíč, nevím, k čemu jsem ho bral. Červený klíč. Teleport, tam to vede. Zpátky na start. Tak to nepotřebujem. Jdeme sem. A baron. Tak, pojď kamaráde. Říkám, pojď. Nemůžeš projít dveřma, jsi tlustej. Máme na tebe čas, pane. Tak, dveře jsou docela hezký, je to standardizovaný dveře, jak vidíte, jo, označený rámem ukotvení. Tady teda trošku je to trošku šikmý, takže se musí přesně spočítat dílukatý čaj, aby pasovala na tu texturu. Ona u šikmých stěn se to počítá hůř, než u rovných, kolmejch na sebe. Jo, tady opět prostě klasický sloup a kolem je jeden sektor obepíná a ten má nižší strop a vyšší podlahu. Jinak nic zajímavého. Jo, tady nám bliká světlo z nějakého důvodu. Nevím proč. Kulové. Pojďte ze sebe, šetříme munici. Tak jsem šetřil kulový. Tak. Jo, tady klasický slop s texturou, nic zajímavého. Jo, vypínač, jak vidíte, tak je jeden sektor ve zdi. A to trošku zvětším. Jo, jeden sektor ve zdi, který má i nejvýšku stropu a podlahy, a za ním je ještě další sektor, který kopíruje přesně velikost textury toho vypínače. Tak, tady mám plošinu. Tak, tady je vypínač označený červeně, jak vidíte, protože vyžaduje červený klíč. Ale tady otevře dveře a máme tady vlastně cíl. Označený červeným modrým vypínačem, který už nereaguje jakoby na nic, ale prostě se mi hodilo, že v kromě vlastně jiný klíč není. Aha, tak to není cíl. Tak ten bude ještě tady teda tím pádem. Jo, tadyhle. Tady se vlastně otevřela ta zeď. Aha, tady teprve cíl. Byč jakoby není označený, což není moc dobrý. A údajně jsme prošli celou, což je fajn. Tak. Tohle je opět jedna z těch větších úrovní. Jo, vidíte, že zatím jsme v podstatě. Jsem toho vlastně zadal. Zatím jsme nenarazili jakoby na nějakou velkou texturovací chybu, což se teda divím. No, vezmeme si brýle. Aha, další tajná kurva. Tady vás tady je, pánové. Jo, tady vidíte, je schovaná zbraň a munice, kdybyste v té úrovni umřeli. Jo, tady vidíte docela hezky označená tajná chodba konečně. Jo, i když je průchozí, ale prostě aspoň vidět, kudy má člověk projít. Jo, nemusíte mít všechno jenom přes nějaký dveře. Tak, a pušte se do toho, pánové. A ten reaguje ještě na mě. Tak je tady sejmem. To ti nevadí, že po tebe střílel, ale to má nás asi ne. A druhá mňovka. Pokud máte dost munice, tak je to asi tak nejúčinnější zbraň tady. Velice oblíbená. Tam, že mám už i batoh a furt se s munici pohybuju někde v nízkých hodnotách, tak teď si můžu vybrat kam půjdu. Tak teďka nevím, jestli mám jít sem. No, musíme jít zatím jinam. No, tady si asi nepomůžu. No, jsme drtič. Aha, bude tady víc. A budeme šetřit munici a necháme tam
pánové se tam prodali, že se nějaký jejich míry, že zase tolik munice nespotřebujou. Tak jeden už je pryč, tak ještě toho druhého se zbavíme. Pojď! A jak vidíte, tak drtič, když se pod něco dostanete, tak se hodně zastaví. To platí pro ty rychle se pohybující. Takže na ty je třeba si dávat bacha. Pak jsou ještě hodně rychle se pohybující drtiče, který nespomalují, což je výhoda. Tak, tady myslím, že teleport, který sice má nastavenou čáru. Jo, a problém je, že neměl nastavený tak, jo, takže vlastně mě teleportoval do sektoru s tagem 0 a začalo by, aby někde mě bylo jakoby cílu teleportu. Mám dojem, že kdyby si tohoto hráli ze mojí jedničce ve verzi 1, tak ten teleport by nefungoval, jo, protože on má tak nastavený 0, což vlastně je tak sektor všech ostatních sektorů, a on pak vlastně nevěděl, do kterého teleportu mě má hodit, jo, takže to nefungovalo, ale ze mojí verzi 2 to funguje, a zřejmě to tak bylo myšlené i původní dům, takže ze dům 2 se aspoň trošku chová jako klasický jakoby dům. Tak, tady to jsou dveře na karty, takže půjdeme sem. Tajemství a pan rytíř, je tady někdo, kdo by nás potřeboval? Ne. Tak se ho zbavíme. Je za ním něco? Není, prázdná chodba. Půjdeme dál a vypadá to na hlavní munice. Tady jsme se zase začal přehánět. Hele, tady to vypadá nějakou tady chodbu. Jasný. Vy tam teda nic není. Tady další tajná chodba. Tady to zase všechno je munice. Další tajná chodba A, B, G. Tak tady plošina, nevím jestli nikam vede. Myslím, že ne, to je jenom asi nějaká jenom přehrada. Opět bych tam nedával jako vypějící světla, nevím k čemu. Tak tady vím, že nás čeká pavouk Mastermind, tady vím, že tady je náchod vlastně smrtelností, že jo, tak napítáme životama. Je tady ještě někdo jiný, kromě pavouka, má demon, tak... No, je to závěrečný boss a nic nevydrží. Jo, že pokud třeba budete chtít používat pavouka jako závěrečného bossa, tak použijte program Dehatsket a dejte mu víc života, ať aspoň hráč má trošku větší motivaci s ním trošku díl bojovat. Jo, anebo mu nedávejte BMG. No, je prostě hromada života zbytečně, jo. Tady nějaký krp, jo, což je vlastně jenom sektor na okno a další sektor si no. Tom, tady je sloup. Jo, opět prostě klasický pojetí, jo, uprostřed vidíte, že sektor není, tam vlastně není nic, a okolo je kratší sektor, užší, který má i jinou výšku podle stropu, tady vlastně jakoby to vrhá jakoby stín, jo. Byť trošku nelogicky, no, šikmo, ten krp, ale budíš. Tak, půjdeme dál. Trochu slyšet špatně hudba, tak já ji zkusím trošku zesílit. Ať to není taková nuda. Tak. Můžu říct, že je klíč, tak můžeme jít sem. Tady nevím, jestli nás někdo čeká. Takový... Aha. Ve dvou nic nebylo a ve třetím čekali seržanti. Je to takový malý překvápko, no. Tak, to mě si trošku životná brnění. Máme klíč a kartu, takže můžeme jít sem. Opět jakoby není nic, jakoby co... Tak, tady asi bude nějaká... Opět to vypadá nějakou tajnou chodbu tady. Tak, máme. Mapu, takže vidíme, kam vede úroveň. No, toto si jdeme. Mí to tady na životy nepotřebuju, ale vidíš. Je to něco zajímavého. Brokovnice, motorovka a tak jsem obětoval trošku života za trošku munice, no. A co taky tady? A kostra. Rytíř, no. Slepě jako patrona, že jo, teďka. A nesmím hlavně nechat brojí k sobě, protože by mě začala škrábat. A mám kumbus. No, tady opět prostě má to být jakoby šipka, jo. A je to vlastně jenom jakoby skupinka se sektoru s různě vysokým stopem. Až dokončíme tohoto hraní, jo, a pustíme si případně nějakou přírodní úvodní, tak se potom začneme věnovat tomu, jak třeba z Hidumoj 2 se postavit už jakoby
pravý šikmej strop a podlahu, jo, abyste nemuseli používat ty schody. Jo, ten máme. Jo, jako oheň má představovat, což je jakoby... Je to klasické jakoby svíce, nebo že zavřejí níž. Z jednou jednička dokonce jakoby možná jakoby do toho spadnout, jo, a pak naštěstí jakoby vylíst. Jo, tady je prostě takový zajímavý efekt, jo, prostě jo, otevřená jakoby, jo, nebo most postavený jakoby na bok třeba, tak, tady jsou úzké dveře, opět bude nelogicky se otevírat jakoby do nebe, a aspoň se teda neotevřeli celý, co se dělá tak, že zaněná ten nižší strop, jak vidíte, jo, tak to je všechno. Tak, další úroveň. Jo, tuhle tu úroveň měl Petr už skoro celou dostavěnou, takže tady jsem ani nemusel víceméně moc měnit textury, tak tady vidíte jakoby vstup do úrovně, což jakoby logicky jsou jenom namalované dveře. Tady máme červené dveře, takže ten nemáme. BFG na začátku. Munice, tam vidíme nějaký nepřátelé. Takže tam zůstal už jen rytíř, nebo dva rytíři koukám. Ten druhý tam ještě asi někde bude zevlovat, to nevadí. Aha, démoni. Jak vidíte, s touto zbraní není nic nemožného. Opět to možná zbytečně vysoké místnosti, ale aspoň tady jsou víceméně všechno stejné textury. Tak tady je kyselina, láva, není označená teda. Machavá stále neschodila. Tak se skákat nemusí. Vezmeme se duchu, aby nás neschodili zpátky potvory. Šup. Jo, že starý duch skákat neuměl. Tak. Nevím, jestli jsem tady něco spustil, nebo se mi to jenom zdálo. Dveře, schody. A tady vidíte, že není správně offset, jo, a tady taky chybí i svůj offset, jo, protože je to rozdělený vlastně těma čárama těch schodů. Tady opět, jo, chybí offset u zdi, byť to je aspoň na vás smysl, že tam svítí svíce, ne tam světlo. A jo. Tak, stříká po sobě většinou, když ho necháte. Tak, co pak je tady? A něco se tam otevřelo. Slyšel jsem démona nebo spektru. Aha, tam, že mi démon asi nechtěl, možná ukázal stejnou chodbu. Tady je taky nic, co? Jo. A je. Okamžik zase začínáme přehánět s těma životem. A pak to vede, pokud to někam teda vede. Ne, je ten náchod. A zase jo, prostě nechal bych to otevřený. Proč to zavírat? Tam už se stejně vracet nikdy nebudu, tak ty věře tam jako by prostě už nedává žádný smysl, aby se museli jako by otevírat. Tak, tady je. Po další době zase trošku venkovního prostoru. Pár impů. Jo, budu se nedostanem, že tady čára, která blokuje můj pohyb. Je ještě před těma svícnama, takže se o ně nezesekávám. A vidíte, že to prostě jo, je tady prostě různá výška stropu, tam je taky je nižší strop, jo, případně nižší podlaha, vlastně u oblohy je to celkem jedno. Tak, tady jdeme dál, tady se to zarovnalo asi jenom ukotvením horní a dolní textury, jo, vidíte světla, jo, že můžou být trošku prostorovější. No, přístroje ve zdi, mají jakoby vlastní výchlenek. Tak to dává trošku smysl, byť jsem jich dal asi trošku jinakší texturu než modrou. Ale budíš, tady trošku nějaký světla, dejme tomu. Jo, tady vidíte fuj. Z textury, zeměnou, že tady offset zrovna neje. Jo, i Y-ové, jak vidíte, asi jsem tam omylem zaváděl funkci se zarovnání, zrovna tady v tom případě. Ale asi jsem ji nedokončil jakoby na celou zeď. Tak, dveře, zpátky už se nedostane, museli jsme se vrátit. Baron. Jo. Tak, aspoň trochu použijeme rakety, no. Už vše máme. Tak. Vezmeme si zasloužený klíč, tady vidíte, že to je vlastně jenom jeden důvod,
s dírou ve stropě, jo, jinak zemlej ho v okno, opět je to, jo, zemlej způsob, tak budem trošku propojit, abyste viděli, kam, na kam chcete jít. Důvod ven. Jo, tady opět chvíli x-ray offset, to vidím i z dálky. Žlutý dveře, což jakoby dávalo smysl, že jo, ale že tam byste se jakoby nedostali i nudy. Jo, vidíte, že ty dveře se nebo tady úplně, protože tady nižší strop. Červená karta a lapka. Jo. Taky možnost, jak se tomu vyhnout, jo, prostě uhnete se tomu a běžíte tomu naproti, protože ono se to nemí otočit o 180 stupňů. Tady vidíte karta, jo, že nemusí být jenom na zemi, jenom musíte mít dosahu vašeho rádiusu, protože vy se zaseknete jakoby většinou s tím středem. A tady jsme trošku venku, zase se vracíme do budovy, fuj jsem selek, přišla mi SMSka. Nejspíš asi pošta nějaká, že mi něco vezou. Čekám hřebenáče na skleník. Jo, tady je docela takový zemový dvůr. Opět jakoby, jo, vidíte, že můžete procházet jakoby ven a dovnitř, což to trošku jakoby obohatí tu úroveň. Tak se dostaneme zpátky, jo, máme červenou kartu. A tam se mi bavík ani nepoužil, on to nevadí. Jo, opět prostě docela hezká místnost, jo. Sloupy, díra ve stropě. Tak, zpátky půjdeme. Šup. Tak, můžeme si skočit sami, když už to umíme. A je, velice oblíbená podpůlka, několik hráčů. Tak, je tady něco dalšího. Kde je východ. Jasně, modrý klíč. Však by tam čekala nějakou past, ale nebyla. A tady vlastně už je cíl. Opět by mohl být aspoň označený. Na druhou stranu aspoň používá jakoby dveře, které jsou většinou určené jakoby pro cíle. Tak. To končí jakoby v mojí dvojice první epizoda, pokud to tak můžeme nazvat. Byť jako Vumvika epizody nemá. Takže tam teď jakoby by byla hromada kesů, který jsme jakoby nějak nepřepisovali. Tak, tady opět jakoby jedna z úrovní, kde jsem se jakoby vyřádil s efektama, jo, třeba tady přede mnou, jo, je čidlo, který spustí plošinu, která je tvořená pouze jednou čarou, jo, takže jakoby, jakoby vidíte na mapě, že, jo, že jakoby pak sama i zmizí, jo, a přitom pouští jako celý svý okolí. Co jsem tím chtěl dosáhnout, to nevím, co mi to za napadlo. Tady jsou průchozí stěna schody, jak vidíme. Byť to teda nikam nevede, ale jako budíš, je to tajemství, no. Nejspíš to bylo asi pro hráče v Deathmatchi, tady vidíte, že ten sektor způsobuje jakoby chybu vykreslování, že tady se za mnou jakoby valí světlo. Jo, že se přelívá ze sektoru do sektoru. A prakodémo, teď bude takový problém, jenom jsme bacha by nás nefusnul, jo, tady máme opět jakoby snahu o čímé stěny, což jsem řešil pomocí, jo, hodně úzkých sektorku se změnou tech. Tady je cíl. No, tak pro mě zase myslím teleport, který je stagem 0, takže původním zvědomí nefungoval. Tady tam funguje. No, tady je prostě nějaká lepka, která prostě náhodně bliká, jo, jinak nic zajímavého. Tady na chodba, která není už nějak značená než na mapě. Jo, tady nějaká, nevím, římsa nebo trubka, co to má znamenat, to nevím, jako, kdyby to bylo nějaký továrně, asi by tam dávala větší smysl. Jo, tady jsem udělal jakoby šikmou podlahu hodně schodama, jo, se změnou jedna nebo dvě jednotky, takže jakoby vidíte, že to vypadá trošku divně u ty textury. A je to způsob, jak udělat šikmou podlahu. A už jsem se trošku snažil používat nějaký triky. Máme hodně baterii, tak použijeme proti kalupu. Jsem tady slyšel někde spektrum, myslím. A jo, už mě žere. Jo, tady vidíte, jo. Takový monument, který je aspoň podepřený sloupama, takže jakoby trošku dává smysl. Vidíte, že na mapě to není nic jakoby extra, ale prostě tam pár sektorů s vysokýma stropama. Jo.
No, Doom je na ty monumenty super, jo, když si je postavíte. Jenom prostě musíte trošku jich používat hodně a prostě aby byly trošku složitější. Tady vidíte další monument, jo, což je vlastně jeden sektor a prostě druhý sektor. Raketomet. Ne, nevím, proč to je označené jako tajemství, ale budíš. Tak červený klíč. Žlutej, a už nic jiného není, koukám. Tak tady ten teleport, který by normálně nefungoval, že do mojí jednice, ale tady funguje správně, takže nás vrací do sektoru otagovaného 0, což jsou všechny vlastně, a pouze tady byl jakoby exit teleport. Mohl by si stejně vybral nějaký náhodně, podle určitého čísla, že jo, a že by to vždycky nekrachlo, no. Jenomže byste měli používat, když už máte teleport, tak by měl být otagovaný číslem větším jak 0, no, aby to fungovalo vždycky a všude. Jo, opět tady bych nedával ten nikdy tak vysoko, jo. Tak. Další úroveň. Jo, opět. Jedna Petrova, kterou on skromně dokončenou. A teďka když myslím, tady začne Maglajs. Tady je pan Jíř. A mi nespadnout. Tak, tady už to po nás někdo šije, koukám. Seržant jasný. Voják, Lepka ještě nás tady otravuje. Další Lepka. Im. Ej, jo, to jsem má tu špatnou šipku. Tak se tam za vám půjdu podívat, já jsem zvodal. Hele, ono to dokonce nežere životy. To je fajn. Aspoň teda tady to nežere životy, jdu přesně. Tak, jo, tady jsem zkoušel různý triky, tady vidíte jakoby, že je jakoby míchač kyseliny, jo, a ozývá se nám tady jakoby drtič, jo, takže to protože bez tak někde ve zdi asi je drtič, který vydává ten zvuk. Jo, tady nám teď přitéká kyselina jako ze zhora. Tak máme si životy, uložíme si to, protože jsem teror na skákání. Tak, budeme dál. Jo, vidíte, jakoby masivní konstrukce, jo. Držená sloupama masivníma, takže jakoby to dává smysl. Tak, co pak nás tady čeká? A, takže aktivovaný monstra se sem dostávají teleportem, který jsme asi teďka jako otevřeli. Tak budeme pojít pod municej, prostě budou sami idioti. Tím se vyjáme, co tady máme. A lepka. Takový překvapení na nic. Ale i se tam objevil. Ještě lepka, koukám. Takže mě ten teleport asi pustil asi na... Nebo že tam těch teleportů asi bylo jakoby víc, takže pustil jakoby na víc míst. Otvor jedny. Pár monster, jak člověk to... Takže že Zedum Vejka asi netrpí tím známým problémem, když se lepky mohly zastavit jakoby o položené předměty. Nebo vlastně ono se to dá jakoby zapnout menu kompatibility, jo, ale já to mám teďka všechno vypnutý, takže se to chová trošku jinak, než člověk zvyklý. Jak jste si dostali tam, toto nevím, ale my tam budeme si potom jít taky. Tak. Oblek zatím brát, a jo, vezmu si ho, ale až potom. Tak, tady je vypínač, ten otevřel dveře. Jo, vidíte, tady se otevřela stěna v kyselině. Asi jenom teda oblek, když už tam mám mít. Já musí teda i tu munici, jo. A je, bylo to překvapení. Druhej. Ryba, vás to ještě je. Tak. Tohle je podezřelý. A víš, potřebujeme, tak asi něco bude zajímavého. Tak to jsem. Nevím, co se na to bylo, že jsem funguje, protože nemám vyčerpaný limit.
Tak potřebujeme klíč a tady dole je vchod, takže tam půjdeme. Tak máme si klíč a půjdeme zpátky nahoru. Tak. A schodím do nebe. Ty určitě byly pomocí automatiky. Překvapení. Aha, co tady má výsnost. Jo, tady okno s nízkým prahem, takže má nastavený neprůchozí čáru, aby se tam nedalo skočit ani. Jo, vidíte, že jo, to je vlastně tak, jen takový důl, jo, vidíte, že tam má určitou podlahu. A vidíte, že díky tomu, jak je ta textura trošičku jakoby deformovaná, tak se mi neopakuje, když skáču nahoru. Tak tady nějaký tajemství koukám. Aha, nějaký druhý vypínač. Výtah, už se kecám. A pak to vede. Aha, tady něco bude. O, a bych na ně narazil. Kde jsem? Nepůjde. Tak, to bychom měli. No, to jsem jenom kvůli tomu batohu. No, nic moc, no. No co, tak jako. Tam myslím, to je, no. Tak, počkáme si, až vyjde druhý výtah. Sesadím, že jsem ty schody stavil taky dlouhý. Jenom proto, abych mohl udělat vysoký výtah. Ale jako většinou jinak je jako docela dost nudný, že bych to asi nedělal. Ne? A tady pak na seržantí koukám. Si po nich vezmeme munici. Pánové, mě docela dost zranili, koukám. Možná, že tady někde lékárničky byly, já musel bych se vracet, to se mi nechce. Tak to snad přežijem. Zemní dvojka už dokonce umožňuje skákání a tak dále víc věcí na sebou, takže jakoby se vám nestane, že když budete skákat přes propast a kdo bude monstrum, tak vás to zvuku zastaví a pustí vás to na zem, ale jak vidíte, tak se mu skočí jako do tomu typu na hlavu. No, tak to jsem docela zvodal. Teď nevím, jestli si mám. Jestli mám pokračovat nebo ne, tak uvidíme, no. Aha, nápis peklo. Aha. Jo, tak to jsem vlez do špatného místa. Tam to ještě žral životy dokonce. Jestli jsme vytvali, ne? Ale přijít až sem, že oni jsou špatně vidět. Vidíte, jak vidím, on se stane každý, kdo mě trošku hrábne, ale taky s tím budeme trošku víc života než těch 8%, kterou jsem měl. Teda si žádný zázrak taky nebude. Tak ne no. Dobře pánové, už jste mě teda fakt nic podařit. Hod, někdy se nedá nic dělat. Je to pravda. Tak já teda nebudu vstupovat na ty čáry, tady jsou ekraničky, což je fajn. Munici si teda vezmu, ale jenom opatrně, abych to nespustil, že jinak mě to rozdrtí. Tohle to znamená nepotřebuju. Tak. No, máme trošku zase většinou mapu, než kolik potřebujeme. Uložím. Jo, tady je šipka, jasný. Jak mám otevřít? Aha, takhle. Já totiž vím, že jo, že normálně byste se tady museli jakoby schovávat. Aaaa, sakra, jsem debil. Usně, sakra. A koukám, že jsme zapomněli tady dát horní textu, protože vidíte, že je pak vidět skrz to. Jo. Když se to spustí jakoby. Tak teď nevím, jestli to má ukládat nebo ne. A, risknu to, no. Tak,
velký místnosti vždycky působí podezřele. Aha, lékarnička, fajn. Hele, kostra a pavouk, jenom mě nevidí. Tak, ještě tam ještě, tam ještě ten hnusák. No nic, tak tam máme priority. Tak to, tak ten, tak, hnusák je vyřízený, tak pavouci. A ještě jedna kostra. No a je to. Jsem si toho arci hnusáka oživovače má nevšim, protože ten mi tady jako dost dokázal jakoby zatopit. Tak tady nás to dál nepustí. Tak, co nás říká tady? Dveře. Aha, spousta života, lékárničky, munice, jasný. To tady asi nebude jen tak kostanu králíku. Tak uvidíme, co, tam, co tady najdeme. Aha, jasný. Půjdeš ven, srabe? To nebylo moc hezký přivítání. Já jsem takovej vůbec. Jo. Hráč jako budu má jeskou taky jako jsou rakety, jo? Skoro. Dokonce můžete běžet jakoby s ukrokama, takže jste dokonce i rychlejší než rakety. O něco. A když využijete ještě jakoby, když ještě využijete čáry, které jsou vedené, myslím, že severně nebo tak, tak pomocí jedné chyby ve stavu budete hodně rychlejší než raketu, takže můžete vystřelit raketu, přeběhnout jí, chvilku si počkat a pak ji koupit. Pokud že kyberman má asi zakázáno opustit místnost, což je docela problém, protože kdyby šel aspoň ven, tak by se mi ho likvidoval. Ještě naštěstí, že máme dost munice. Je tady. Tady to vypadá, že mi moc. Aha, no, tak. Život se nám vrátil. To je fajn. Sloužená odměna. Já jsem to otevřel, tak by to chtělo nějaký schůdek, když máme texturu. Ale jako jinak, no, teď jsem chtěl říct, že ty úrovně vypadají docela slušně, až teď jsem narazil na tohle z toho. Opět prostě chybějící Y offset, takže nejspíš i Xovej. Hromadná munice, jasný, tohle to je vlastně jenom trošku širší sektor v pozadí. Tak to nás asi někam přinese. Máme žlutý klíč, takže aha, tady jsem se teleportovala hromada monster. Aby ta úroveň nebyla tak nudná, asi jsem si říkal. Jo, místnost, kterou jsme už vyčistili, tak tam jsou monstra dál, naštěstí jako být i. Pokud nehrajete na obtížnost Nightmare, tak jich není nekonečně jako v některých jiných moderních hrách, třeba Alien vs Predator, kde se vám vlastně vetřelci furt obnovují na tom samém místě znova a znova a znova, dokud tam zůstáváte. Tady vlastně se jakoby mosa oživují jenom při ty Nightmare, jinak jakoby se neoživujou a můžete je tam jakoby dostat pomocí teleportu. Tak, půjdeme teda tam, že tam se další plazmovku, když nás tady vrchy dobře otravujou. Tak, akorát to vyšlo. Naštěstí máme dost života, teď si vemte, kdybych tu úroveň dokončil až sem, jo, a vím, že musím běžet tady kyselinou, která relativně žije do života, jo, tak si se tady lékárnička je, ale jestli by mě to zachránilo, no, kdybych tam třeba někdy se procent života, tak bych umřít těsně přes cílem, jenom proto, že vím, že tam musím skočit, by bylo dost deprimující. Já to dostanu o tom, že tam musím nic, jsem věděl už od začátku, takže jsem si ty životy měl šetřit, jo. Tak, další úroveň. A ta bude kratší. Jo, tady vidíte, jo, jsem si udělal jakoby, jo, pár čtvrcových sektorů, které jakoby, jo, blikají synchronně s tímhletím světlem. Mělo to jakoby symbolizovat takový s tím řížem, akorát těch
sektoru bych tam měl mít víc, nebo mít jakoby větší kontrast, jo, aby to vypadalo. Tady jsem schválně jakoby nedal na zeď texturu, původně do to bliká, jo, a usilím to dělat toho sto. Jo, a vlastně jakoby vytváří to jakoby efekt jakoby takového zrcela nebo dlouhého tunelu, jo. Dá se to i vypnout, různý engine to jakoby zpracovají různě, jo, ale všechno je to docela zajímavý. Tak. Koukám, že se nám příšerky pozabíjí dřív než... Jo, tady vidíte, jo, že nám příšery mizej, jo, když se nám teleportují k nám, je to proto, že tady někde je teleport pro monstra. Jo, který vlastně ty lepky háže za nás. Někam. Jo, tady nějaká asi nějaký obývák. Jinak tady asi nic z něho nebude. Chlas, jasný. Má představovat televizi. Opět můžete si udělat animovanou texturu, jo. Kdyby třeba běžel nějaký film. Místo třeba nějakého ohně. Jo, tady vidíte, jako je fajn, když tady prostě všude pobíhají monstra, protože pak je ta úroveň taková trošku živější. Jedna taková zajímavost, jo, pokud máte teleport pro monstra, tak monstrum se tam nemůže teleportovat, pokud v místě stojí jiný monstrum nebo vy, jo. Platí jako u každého normálně to teleportu. To znamená, že v tom případě, kdyby těch levek na mě letělo 5, tak jedna se teleportuje a ty další by se už nemohli, takže by tu šalu normálně proletěli na mě, takže se že jako spolíhat se na to jako nedá. Tady opět vidíte jakoby bříš, normální textura, jo, ukotvená dole, tady neukotvená nebo ukotvená nahoře, že se kresí od hora. Tady nápis policie, opět jo, je to jenom využití omezeného 2D engineu Duma nebo 2,5D engineu. Nějaký chodníček jsem tady udělal, mají takový nějaký důr asi. Ale to se nás přišla podívat. Teda pod pro monstrum, koukám, zareagoval. Tadyhle máme, to je asi nějaká prodejna potravin a výdejní okýnko, jak vidno. Tady jsem si udělal jakoby mrtvou vojáka, jo, postavenou prostě z různých sektorů, různých barev, jo, má nějakou vlasy nebo helmu, nevím, tady z něj teče krev, ještě, necháme tady kulomet, tak ho využijeme, to má být asi být asi koupelna, normálně Dům neumí skákat, že jo, takže se musí vlít na záchod a tak si skočit. Uzi Duma je to jedno, že jo, ale jako samozřejmě skákání se dá vypnout, kdybyste chtěli mít až takovou kompatibilitu. Tak, tady už asi nic nebude, takže pro mě toho teleportu. Jo, a i rád, je to docela slušně provedený. Vidíte si, kdo koukám. Tady okno ven, jo. Vidíte, že tam nemyslíte žádný dvůr. Tak to má být, že to potřebuje modrou kartu. Tu mám. Ale chtěl by to zase opět pixelový osvěty tady dát. Já, tady jsou dveře, vidíte. A pekelný rytíř. Jo, dveře nemusí být zpočátku úplně zavřený, jo, můžete mít jen původ zavřený, záleží na vás. Tohle bude asi cíl. Tak, odkryvě a to nevadí. Kam, že ulemila malá, tak jsem prošel celou. Tak, desítka. Což je, myslím, že poslední Petrova, jestli se nepletu. Jo. Tohle ta úroveň je trochu problém, jo. Když si dáte mapu, tak je tady nápis ulož, jo. A je to totiž proto, že jsem tady jako inteligent udělal vlevo u těch žlutých dveří je totiž před nima je taková deska, která se zavře po 30 vteřinách. To znamená, že když to do 30 vteřin nestihnete se sem vrátit, tak tady mezi tím přírost spustí jakoby podlahu do kyseliny, takže zůstanete jakoby uvězení v té úrovni a už se nedostanete ven. Jo, takže já to zkusím rychle prudnout a vrátit se sem. Jo, tady mám dokonce napis 30 vteřin, jo, to zase krám potom. A tady je drtič. Rychle zpátky, už nesakra metku, jo, tady jsem otevřel sloup, jo, nesapomenu žlutý klíč,
a rychle ke dveřím, otevřít to, tak, jo, teď jsem tady otevřel další čidlo. To jsem zvoral. Tak ještě jednou musím. Tak, ještě jednou znova, rychle. Jak vidíte, tak moc pěchat nemusíme, jo. Vybytek my si potom prohlídneme, jo, žádný strachy. Ne, jsem blbec. Jo, vidíte, úroveň je mrňavá, ale projít jí vám dá docela zabrat. Musím pamatit blbců. Zkusně jen, tak jo, tady jsem otevře sloup, jak vidíte, má úplně texturu. Bože, já jsem blbec, zapněl jsem tam ten klíč. Kolik já tu blbou úroveň budeme ještě točit? Jo, ta úroveň je taková prďavá, všechny starý mládí. Jo, úplně textura, jasný. Tak, vezmeme si klíč, radši v klidu. Tak jdeme sem, zabijeme démona, bavíme se koule, nebudeme jít do teleportu. Tak. A počkáme si. Tak vidíte, že se nám zavírá deska, takže my si teďka si nějak chci otevřít, ale nevím jak. Jo, takže to už stěnou, nevím, proč jsem taky debilní. Takže teďka by se uzavírat neměla, takže já se teďka... O, já opět mě se špatně vykreslil, já si moc blízko zdi. Takže já se teda potom přesunu zpátky, teďka máme konečně čas si pohnout zbytek úrovně. Uf, tak tady vidíte napis 30 vteřin, opět jo, pomocí omezení Dooma. Tam je end byl problém, tady schod. Jo, tady vidíte ohně, jo, což vlastně v podstatě jenom vidíte na mapě pár sektorů za sebou. Tady je tajná turba. Teď doufám, že nahrávám ještě v HDčku, snad to zůstalo zachovaný. Když už je pozdě to přepínat. Tak. Jo, tady je čidlo, který nám otevře. Je jsou vlastně krabice, jo. Jo, dokonce to žere životy. Všechno žere životy, takže na krabicích si nepomůžu, když někdy budu stát. Jo, to má být jako krabice, které se jakoby kolejbají ve vlnách, jo. Jo, tady vidíte, jo, že tady je čidlo, který jakoby jo, spustí žíže. Tady je to, no, je to zase otevře. Že to chce trošku na to přijít asi. Jo, musí to vzít rychle, jo, aby to čidlo, který ty myší se zavírá, nestihlo reagovat, protože dokovat se ten sektor otevírá, tak vlastně na něj nemůže reagovat, jakoby fungovat jiný čidlo. No, tady vidíte, že vlastně máme upevněné nebo neupevněné textury, které se vlastně hejbou, respektive nehejbou s tím drtičem. Jo, vidíte, že jak to funguje, jo, případně můžete mít z toho jakoby posuvné pásy, jakoby. Jo, vidíte, že ta textura se hejbe pouze, jo, do výšky stropu, to znamená, že když ten drtič jde vejš, tak ta textura se skutečně kresí pouze od nejvyššího stropu. Můžete to využít třeba na nějaký zajímavý efekt, případně. Je třeba zajímavý, že v původním ze Zedumu dokonce ty dveře nešly ani otevřít, jo? Že to, že Zedum verze 1 něco, co jsem měl já, tak měl asi dost chybiček. Jo, tady je prostě nějaký nápis, asi zase policie, nevím. Jo, je to klasický prostě malinký dvorek. Tak, máme vlastně všechno a právě můžeme jít zpátky. Vidíte, už je to tady ta kyselina, jo? Ale dveře už nejsou blokovaný. Tak, můžeme jít do nich a hurá. Fuj, to jsme si teda dali. Ale asi jsme něco přece nám vynechali. No, moje blbost. Aha, tak ještě jedna úroveň bude u Petra. Co pak to tam bylo? Bylo nějaký nápis? Aha, nápis ukládej. Petr Nosek, Martin Lux, CK362. Jasný, tak už je mi jasný, čem jsem to aspoň dělal. Proto je tady tolik schodů, protože jsem ublížoval automatické stavění. Jo, tady vidíte, jo, opět snaha o šikmou podlahu, jo. Vidíte, jo, že z dálky by možná vypadalo jako šikma, z blízka vypadá trošku divně. Ono možná si, starý možná Doom asi na to nereagoval v určitých ohledech měli dobře. Tak, tady vím, že, jo, jsou příšery, které jsou schované za stěnou, která je už jen dost krátká, jo, a
Nevím, jestli původní Doom, jak to fungovalo, ale ze Doomu jednice, nevím, ty příšery mohly střílet, jo, i když ta stěna byla ještě jakoby spuštěná. Teďka naštěstí, jak vidíme, mi nestřílí, jo, jo, takže budou střílet teprve, když to projdu vlastně celý a otevře se to. Jo, vypadá to, že fakticky ze Doom verze 1 měl nějakou divnou chybičku, nebo vůbec nebyl ještě dokončený a prostě se choval úplně jinak, než to bylo vnímáno. Vidíte, že jakoby, jo, teďka normálně po mě ty příšery jako střílejí prostě celou co jsem šel sem. Jo. Tady si musíte dávat bacha, když je zabijete, jo, abyste je zabili blízko těch bříží, protože jinak se tomu nedostanete. Jo, takže já radši budu šetřit tady munici, nebudu je zabíjet. Jen to prostě proběhnu. Tak. Co pak to tam je? Jo, mrtvola Impa se teleportovala. Jo, tady vidíme na mapě, že tady opět, jo, jsem se snažil udělat šikmej stop up. Jo, jakoby do tvaru Včka. Jo, opět prostě, ale je to v trochu blbým místě, takže to není tak moc dobře vidět. Tak, tady je teleport, jasný, tam jsem se prostě nedostal. Tady je možná někde zemi vypínač, jak vidíte, jo, že šel by normálně aktivovat, takže možná, že u Zeruma ne, jo, ale původní domů by šel, i když je zemi. Takže dejme tomu, že já o něm teďka nevím, já budu dělat, že o něm nevím. Takže jdeme do teleportu, pak se tady pana Barona, vidíte, jak se to jako všechno trošku vyřádil. Což jsou vlastně jenom dekorace. Tak, tady vím, jo, že tady ten stream, který funguje pouze jednou, jo, a spustí tady ten sloup, jo, byť jakoby to nebude vidět, takže abych toho, jo, musím vylíst z toho teleportu, a teďka když, jo, vidíte, že teďka, jo, trochu si ten sloup, jo, vidíte, jak se trošku hejblo, to je totiž tím, že tam byla jakoby normální průchozí textura. Tak, teď jsem spustil tady jakoby, jsem spustil plot, takže jsem vypustil příšery a oni se trošku poporou i beze mě, že jo. Tak, tady vidíte nějaký zvuko, opět by to chtělo, aby tam bylo pixelé prvce, aby to nevypadalo tak repetitivním dojmem. A jo, vidíte, tady jsem opět udělal jakoby jo, jakoby šikmej strop. Tady vidíte, že s touto texturou už to vypadá zajímavějc. Jo, byť se možná tady zapnul dát takový horní texturu, teď si nejsem jistý. Jo, vidíte, že to trošku zlobí. Jo, ale jakoby z dálky to vypadá jakoby docela zajímavý efekt. Aspoň tady, jo, vidíte, jak se ta textura jakoby hezky takhle jakoby zdeformovala podle toho stropu. Tady jsem offset x-ový dal, to je zajímavý. Ale vidíte, že nám tady trošku jakoby, díka, jo, zlobí jakoby, světlo díky tomu efektu. Takže byla možná, já jsem možná měl jakoby hlubokou vodu, simulaci nevím. Ono se to více, jo, vidíte, jak se nám to vysvěne nahoru teďka. Tady opět jo, jsem prostě udělal jakoby jenom šikmou podlahu, jak vidíte. Z dálky to vypadá fakticky jako šikmý. Což je vlastně zase jenom hromada sektorů. Tak, teď se tak, teleport máme zpátky, máme klíč. Tak, teď se teleportujeme zpátky. Jo, tady by se nám měl vysunout ten vypínač zatracený. Jo, vidíte, že je vysunutý, by teda by ho měl asi odsednout a dát trošku níž. Tak, vypínač, jasný, sektor. Tak, tady jsme se teleportovali tohoto. Jo, je předmět, který je otagovaný, jo, a můžete s ním v určitých úrovních otevřít dveře, jo, bohužel potřebujete, aby to bylo v určitý úrovni. Jak vidíte, ale potřeba jeho mít v takovým úzký místnosti, aby neměl možnost moc spadat, protože on, když ho zastřelíte, tak on spadne dolů, bohužel i s tím provazem, na kterým vysel, jo, takže je potřeba ho mít prostě ve stropě, který končí přesně tadyhle. Jo, tady mám nějaký barely. Tohle má být asi tank, jak vidíte. Jo, máme tady jo, pásy, flašky rumu. Jako. A tohle to má být asi jakoby prasky na zdi. Opět snaha o šikmou stěnu.
Tady jsou nějaké trubky, jakoby. Jedna je praská, vytekla z ní voda, jak vidíte. A vypínač, který vede asi do cíle. Tak, už hrajeme hodinu. Tak, tohle by měla být konečně snad poslední úroveň, kterou hrajeme. Jasný, hovára keců. Tak. Takže tu úroveň jsem udělal, jo. Že když... Že tam je seržant vzadu, že vidíte, jak mi teďka pálí, jo. Který... ostřelí barely, jo. A ty barely jakoby vedou takhle po celé úrovni. Až jakoby sem, jo. Jenže ten efekt nefunguje moc dobře, protože seržant je pomalej. A navíc, než to sem doleze, tak já už bych i tak normálně sám odešel. Takže jakoby nápad to byl dobrý, ale jeho realizace se stala za houby. Jo, tady máme světlo, jo. Tady jsem udělal dvě čidla, jedno zasne světlo a druhý spustí plošinu, takže to vypadá, jo, že se to světlo vypnulo a zasunulo do podlahy. Když člověk neví, že to tam je, tak to projde naraz. Samozřejmě, kdybyste šli pomalu, tak můžete aktivovat jenom jedno čidlo, že se to buď to jenom zasune, nebo se to jenom zasne a zbytek se dokončí, až se zase pohnete. Jo, tady vidíte, že tohle byly jedny z mých prvních úrovní. Když jsem postavil znovu, protože jsem ji ztratil, ale to jsem si ještě pamatoval. A když jsem prostě stál prostě zase prostě bez ohledu na měřítko, takže prostě ty místnosti jsou prostě děsně velký, předspaný, jo, vidíte, že prostě tady je hromada věcí, a tady není vlastně nic. Ani nevím, jestli tady bude nějaká munice, nějaká puška, dejme tomu. Jo, takže to projdeme. Tady je jeden zajímavý efekt, jo, jsou pohybující se bedny na vodícím páse. A někde by tam měl by... Jo, slyšíte i takový zvuk, že to po nás střílí. Zemři. Jo, slyšíte takový zvuk, jo, což vlastně je drtič, jo, který vlastně je za těma pásama. Bohužel Doom často vydává zvuk pouze ze středu sektoru, takže jakoby u krají by ne, už není slyšet, tak slyšíte, musel by tam drtičů mít víc. Jo. A jakoby simuluje to, jo, vidíte, že to je jakoby pás, jo, samozřejmě podlaha se nehybí, protože to starý Doom neuměl, jo, ono by to stejně nebylo vidět, že původní Doom neměl skákat, a jakoby simuluje, že to je jakoby nepravníkový pás, který přesouvá bedny. Ne? Tak. Tadyhle vím, že nás čeká pavouk. Kolik nás tady ještě bude? Tak se na ně vezmu něco lepšího. Teď nevím, jestli tam už je, nebo se teprve spustí. Jo, teprve se spustil. No, vidíte, že dokonce u Zeduma, jo, je BFG tak účinná, nebo ty její paprsky, že dokonce stačí pavouka narvat do něj BFG a on může na jednu ránu. Protože původním domů jiná, to by potřeba většinou dva zásahy. Tak, tady je označený východ. Jo, vidíte, že ten vypínač je ve tmě, jo, byť se to trošku rozprosvítí, když těmu přijdu. Což je trošku nemoc dobrý jakoby práce se světem, jak vidno, který má Zedum, protože tím pádem vlastně on zesvětluje i všechny jakoby světelné věci, které jsou moc blízko. Když tam vykající mříž v jedných předchozích úrovní, která se mi jakoby ztrácela. A tohle je úplně poslední úroveň této edice, opět moje, jo, opět vidíte prostě neskutečně prostě měřítka, jo, který jsem nebral prostě potaz. Nás čeká pavouk Mastermind a Kyberdemon. Dal jsem jim oběma tam jakoby soustavu teleportů, takže si nám tady teleportuju po celé mapě. Takže já si teďka na ně vezmu munici. Abych měl s jak bojovat. Života mám relativně tak nějak akorát, tak snad bude stačit. Co pak to, že s Kyberdemonem není až takový problém, horší je to s tím pavoukem Mastermindem. Snažit se je dostat k sobě asi nemá moc cenu, protože oni by se stejně moc nesetkali. Motorovku se navat je zbytečný, koukám. Jo, a další život je fajn, takže ty si potom vezmu. Tady je ploština, která se spouští čidlem u toho druhého sektoru, jak vidíte, tak ta mapa je vlastně velice primitivní, jo. Má vlastně jenom v podstatě 3-4 velký sektory, jinak nic. Tak už spustíme to. MCB je. Teď nás uvidí pavouk. A neuvidí.
No, tak pavouk tady asi je jenom na vyšší obtížnosti, no, škoda, no. Kyberdemon vlastně je tady, tady vidíte, jako je průchozí stěna, která je trošku označená. Jo, pan Kyberdemon se tam teleportuje, jo, vidíte, že to byl teleport nejenom pro monstra, ale těch mi to ujelo, ale i pro mě. Takže to teleportovalo i mě. Tak já to teďka spustím, jsem snad už to bylo nahoře. Nevím, jestli může Kyberdemon jít i sem. Asi ne. Teďka bych to nekoupil, že jo? Že pan Kyberdemon nám tady chodí jako trotl. Tak, a teď mi řekněte, že jsem to neměl uložený. No, víte se taky for, že vy s tím vlastně ani vybovat nemusíte, jo? Tak, a je to. A to je poslední úroveň této edice. A zároveň vlastně poslední úroveň, na který jsme si jakoby zkoušeli jakoby se naučit, jakoby jak nestavět úrovně, když to řeknu takhle. Tímto vlastně končíme jakoby klasickým Doomem, byť jsme ho hráli třeba v Zedumovi. A příště si, já si postavím jakoby pracovně, nevím teda kdy, možná to, že to potrvá i několik měsíců, než se tomu zase dokopu, úroveň, jakoby, kde změníme nějaký textury, změníme hudbu, změníme zvuky, případně nepřátelé, jo, udělám tam jakoby nějaký životní prostředí, kde třeba bude nějaký vodopád, jo, a tak dále. A až to bude hotový, tak vám pak ukážu, jak jsem to postavil. Abyste si mohli vyzkoušet, že Duma můžete použít i na jiné věci, než pouze na násilnou hru. Tak a tímto vlastně pro dnešek končíme. Mějte se fajn.